Hned dvakrát oslavili Fašank v Lužicích. O odpolední obchůzce jsme vás informovali v předchozí reportáži a nyní se budeme věnovat večerní zábavě. Tu pořádá klub Česko-francouzského partnerství ve spolupráci s obcí Lužice. Světovým se hodím o závod, na moje obutí je spolehnutí a motor má ty správný chod. A tak já pádí, on pádí, cestou, necestou, vysvěží, nedvědějící, Brně před cestou. Vždycky to fungovalo tak, že probíhala fašaňková obchůzka a lužičtí mužáci potom organizovali zábavu, ale protože se většina z nich účastnila obchůzky a ty síly už potom v později k večeru docházely, tak jsme se nabídli tehdy vedení obce, že to zkusíme zorganizovat my. No a tak postupně se ten náš proces vyvíjel, kdy jsme dokázali a dokážeme společně prostě připravit tady toto všechno. Můj pocit je, že je to čím dál lepší, protože vidím, že přichází i více lidí. I my z toho máme takový dobrý pocit, že vidíme, že přijde více lidí, to poznáme podle vstupenek. Sem tam se dozvídám od těch takových skupin, kteří si připravují program, že už tím žijou už třeba 14 dnů a připravují si masky a připravují si program. A to si myslím, že je takový základ pro to, aby se ti lidi dokázali pobavit, dokázali utužit kolektiv, aby jim to fungovalo. Na večerní zábavě nechybělo nic, co ke každému správnému karnevalu patří. Kromě bohaté tomboly byl samozřejmostí slavnostní nástup masek. A obdarují jej závistivý a lstivý kumpání s radou připravili. Avšak dny a týdny a měsíce ubíhaly a poperlo, jako by se zavřela voda. Jen se na ně podívejte, Jack se perou. Jack se perou. Jack s perou. A přesně tak vzniklo ono později slavné jméno. Maková panenko Rosy. Nechali jsme se inspirovat Zdeňkem Jirotkou a jeho Saturninem, respektive dědečkem ze Saturnina, který, jak známo, si na závěr toho příběhu otevřel kancelář na vlastně uvádění historických faktů na pravou míru. Takže my jsme si řekli, že by bylo k našim divákům a vlastně i k vašim divákům fér, kdyby jsme jim vlastně taky řekli, jak to doopravdy bylo. Takže jste vlastně zjistili, že Jack Sparrow byl původem Rumun a jmenoval se Maño Piratescu. Napadlo nás to tak, že první jedna z kolektivů navrhla dědem za brigádu socialistické práce. No a pak to napadlo mě, jelikož by to bylo asi dost fádní, já říkám, uděláme to tak, jak v normalizační době, jo? Že lidi měli pláště a pod pláštěma byli někdo jiný, takže uděláme partu rockerů. Takže jsme zahodili pláště, socialistická brigáda a byli jsme rockeři. No. A pak jsme ale zase poslušně odešli jako brigáda socialistické. Tak to za normalizace bylo, bohužel. No teď jsme tady po druhé letos. A co vás inspiruje ke tvorbě kostýmu? No vždycky nějaká, já nevím, jak bych to řekl. Co nás inspiruje? Žena moja. Žena, ano. Žena moja, žena. Ano, moje žena, moje žena. A kromě vaší ženy, s kým se tu ještě účastníte? S kamarádama. A jak se vám líbí zábava, jak byste ji zhodnotil? Jo, super, my jsme tady spokojení. A vy jste místní? Ne, z Hodonína, ale zpěvačka je naša moc dobrá kamarádka, ta nás vždycky pozve. Hostům po celý večer hrála kapela Orion z Hodonína a pomyslným vrcholem večera pak bylo vyhodnocení nejhezčí masky. Když ty masky se předvedou, tak potom asi kolem 10. hodiny děláme takový pochod masek a porota, kterou tvoří členové klubu Česko-francouzského partnerství, vyhodnotí a oceníme ty nejlepší. Je to strašně těžké, protože rok od roku opravdu ty masky jsou moc hezké a všichni se snaží. A nechtěli bychom nikomu ublížit. Tak takové kritérium je třeba to, když udělají nějakou scénku, připraví se, ale taky vidíme a dokážeme ocenit, že ta maska byla hodně náročná na výrobu a na přípravu.